A ještě jedno vyjádření si dovolím vůči iDnesu a vůči vůbec lidem, kteří to komentují. Tady pán další píše, že by to mělo být fakt ponaučení a přestat se o to dohadovat, to ničemu rozhodně nepomůže, co se týká střelby na Karlově univerzitě. Jo, policie možná pochybila, ať to vyřeší někde vnitř. Prostě pro nás by mělo být tohleto varováním. A co se týče pána, který střílel, opravdu se musím zastat všech lidí, protože jako já vám to řeknu asi takhle, jo. Co ten blázen, který to spáchal, čekal. Policie a všichni to museli mít hrozně těžký. Byl vyhlášený teroristický útok a dokonce některý ho chtěli napodobovat, jestli si tu kauzu pamatujete. A jako taky tohle to by mohlo vést k tomu, že nějaký magor se řekne, ok, tak jdu střílet znova, no. A nějaký prostě magor, jo. Co čekal ten blázen, co střílel na Karlově univerzitě, že to přežije? To musel sebevrah. To, jako, jak čekal, že to dopadne. Takže ho jdou přemlouvat, ať už nestřílí, tak ho zlikvidovali. Tak jaký pochybení policie. Že u toho bohužel na tomto tragický zemřeli mladí lidé. To je tragédie, ale prostě tohle nelze zastavit. Tam se jedná o teroristické útok a tomu se prostě neustupuje. Bohužel prostě tak to je a policie udělala jedinou správnou věc, že toho debila zabila. Takže asi takhle. A bavit se o tom, co byla chyba, co ne. Chyba byla především v tom vrahovi, že to nemělo v hlavě v pořádku. A jestli si opravdu myslel, že to přežije tohle, tak je úplný dement. Nebo byl teda.